mohl vidět potom ještě ve svém záchodě, no. Jaj, chudák. Jaj. Tož co budeme dělat? Starý půjdeš mi pěkně pít. Ize, jak ti špíze plyne, pohoda. Pohodlný. Co mě? Což tady nic není, žádný parkour. A to, že bychom tam zašli? Chcete tam zajít? Se mi nějak nechce. Podnešku, jsem si dal trošku ločka. Tak se tady tak pěkně povozím. Pohoda. Žádný stres. Takovouhle práci bychom měli jít častěji. A pěkně. Co tady máme? Tož ty kráso. Hrobíčky tu jsou. Tam vzor, pytlák. Nějaký pytlák tam pytlačí. Tak to bychom šli. Jaj, se zachytím. Pěkný vchod na zahradku, ale to my dělat nebudeme po dnešku. Po tom dnešní pívečku. Co mi tady někdo potkal. Tak jo, ty kráso, co to je? Jako tam nějaký vchody nebo? Co ty kraso, jestli to vidíte, dejme, panové, nějaké vchody. To nevím vůbec, k čemu to tam je. Se půkneme. Co k čemu to jako je. Tady nějaký zahrádka, domeček asi něčí přidělaný. A někdo jde, a někdo jde, a někdo jde. To je nulový parkour. Možná taká nuda. No. Ty krás, tak pěkně jsem se prolezl. Nějaký pes tam byl. Ty krámo, jsem se lekl. Jdeme. Tak jdeme. Pěkně. Sto saků. Pojď. Nic, nuda. Nulová kvalita.
Ty krávo. Je tam jistý pičo. Sorry, nic proti. Ty krávo, co to je? Ty krávo. Jo. To tady jako nějaký zákazník, zákaz parkování. Tak jdeme pěkně. Pojď. Rubneme jedno. Tak jdeme. Tak pěkně. Nejlepší skočit do... To je skok za 2000. Co to je? Tak jo, takže čusek, dáme a pánové, dejte na tohle video like, a i když nebylo nic moc, parkour stál za hovno, tak doufám, že mě aspoň za toho psa, co utekl někud, dáte pěkné lajkando. Já jsem se ani neudýchal, takže pohoda, klid prostě. Tyvo, podle. Jak říkám, hle. Parkour nic moc, kvalita nulová, prostě video má úplně k ničemu, ale přece jenom jsem chtěl něco a tak trošku, co tu máme. Vezme nahoru. Ty krásu, tak jdeme na to, no. Tak jdeme, co potřebujeme, trošku. Dobré. Kvalita videa nulová. A to už jde to, no. Jde to, to po schodech? My jsme to mohli jít po schodech a my to vys... Aha, my mohli jít po schodech. Tak to uděláme jenom. Pojď. Víš, jak ti špíze. Tak se pěkně tady projdeme. Do spota nás nikdo neuvidí. No. Úplně nikdo ne. Ale tak... Pokud jste nedali tomu videu like, tak ho dejte. A nevím, co mám jako tak říct, no. Uděláme tady jednu divnou věc. Jednu hrozně zajímavou věc. Tak uděláme. Koukneme se na můj obličej. Takže doufám, že jste to viděli. Já jsem se na to přímo nekoukal, zase a teďkom tady přemýšlím, kde bychom ještě udělali nějakou věc. To je jako moc místa, no není, no. No nuda. Nuda, žádná novinka, nic. Nic, no. A jako tak, no. Takže nic. Nic, no, nic. Nic nového. Žádná novinka, ale i přesto bychom se mohli někam kouknout. Pěkně parkour za 100.